Na škole se s nikým nemazlí. Nejseš ten prvák, co ho uvázali k penisu sněhuláka? Pokud nechce být lůzrem, jsem druhák. Musí se pustit do velikého případu. Jeden z vás se v noci... Bruce Willis? Vloupal do téhle kanceláře a ukradl závěrečný test. Premiéře komedie... Já si na vás posvítím. Atentát na střední. V sobotu ve 20:15 na Joj Cinema.